nějaký jako vole ryby na ten. Protože žereš po nocích dny. Jestli jsem někdy nějakýho viděl. Že Odin je pizza. Kdybych zkusil na Odina, tu paličku ty. Ne, kdo se to, proč se to, co se to? Ne, já tu umřu, psové! Tak bychom prohráli, což se stane i tak, když se od... Co to bylo? Great job. Hele, tady je Relibaner. Bože. Cool stuff. Ty A vole, trvá to díl než se, oh můj bože, to je nějaký... já cool myslel, banner, že sleduj. nekonečně padám do vojdu. Jar. Jar. Au! Jebe! What's this? Staču? Já vidím jenom shooter. To je Glaive. Artifact of the Black Kde Fleet. spolknul? Já to přečet jak Artifact of the Black Feet, kurva. Je zapreslej? Sapreslay nemám. Kurva. Mě vlez do držky Scorn, vole. Ty vleze nějaký Scorn do držky. Hello. Dobrý, já teď nemám res. Napsal čaru, good. Ty vole, já byl na Heavy Krábě, mrtka. Au! Is progression during Witch Queen mission. Ano. Original was the general story progression is saved once you completed the entire mission. Takže jestli jste ulívli uprostřed, tak ne. No tak já tady asi budu muset počkat, no. Kubíku. To máš za to zmrde. Je. Tohle nevyletíš. Ty. Vymknul jsem tady nějaký pattern, nebo ne? Jsme u sochy. Myslím, že jo, ale jestli tady vole přežiju já. No to, ne, já ho nestíhám. Už jsem Yeah. u něj! Jo! Ne! Jo, už ho zvedl! Ještě musíme, ne, nemusíme. Tady asi jako když, tady to byla ta druhá cesta, to jsme viděli předtím. Tak? Já jsem ale něco skurvil tady. Ano, mě se objevila zeď před oblitím. No, měli jsme tu rozbít spajky. Já jsem ho Tohle. zničil. Door. Dur. Ale jebe. Where's the door? Yeah, I just gotta go down and get the door nails. Drake? What? Where's the door hole? Goes right there. See, I drew it with a magic marker. You were supposed to cut it out with the power saw. Dude, I'm gonna. Oh, really? Yes. So go get the power saw. Okay, I will. I see the problem. Oh, do ya? Proč mají kanály? Proč mají kanály? Takže dejte mi chviličku, já jenom vycucnu brokovnici, ani se budeme se nosit. A to je víc něco jiného. Ano. Tady toho bonga, Yes. Ty kurva! Klubík a jeho reakce mi nebudou, protože ti neposlouchají a nezajímá je to. Vy kokoti, já nemám účko, teď jsem si Oh sedl. my And the Guardian's new ability reveals these hidden weapons. Yes, I correct. Sorry. Co jste udělal? Loutíka meče potřebujete za to. Já jsem se zase vole byl odpálen do prdele! Vole!
ten zvon má v sobě butthole. Počkat, to Takhle jsem včera pleskal své péro tvojíma. No jasně, my tam půjdeme teďka. Já To truhlož. nebude v raidu, když tam jdem teď. Kaba jo. Ty... Igore, tam jsou další dvě. No tak nelítej. Že? Ty vole, mě ta raketa proletěla okolo ksichtu. Myslím, že se stačí autem. dozadu. Dobrý. Když tak mě chytaj. Ale ne na tom místě, kde jsem já, ještě musíš níž No to je jedno, já chci skočit od na sebe. No tak skákej, jo. Dělej, dělej! The activity will work their magic. Send them the name and maybe they can zap us back a picture so we can ID the asshole. Vlak, kde je? Zastav tohle! Yo, I got a What weapons else, case Doc? here. Finds in a small garage. On tu on tu spálej borci. Hele, tady ten borec. Ok, on už se hejbe. Už se nehejbe. Tomu se nesmí, to si můžeš koupit čeky a ty české věci. Klubíku, jebe, ty vole! Čekal, že tam taky bude vstup. Už bych to Ty třeba... hovno, co Ty to stimuluješ. Ty vole, pojedem s hovno cucem. Vždyť máme tebe, vole, ty už jsi dostatečný. Je. No, ty vole, Co ty uděláš? boknul. Wow, buddy. Ty vole, já to vybral ještě. Ty vole. Oni mi to sestřelili, jebe. Na bratce. Teď to nechci udělat profíky. Au. Ty vole. Pošlu na chuj. Nepřijel jsi to? Jak jsem propadl mapou? What? Něco pípá. Cože? Já čekám, kdy u něj uvidím plusko. Aha. Toto byla naozaj pekná akcia. Somebody was optimistic about agriculture in Bolivia. A to přece nemůže být kill z tohohle. Ty vole, tam jsou skály! Jebe! On z toho skočil. On prostě casually tam vešel.